Vítejte u dalšího dílu pořadu Je to kampaň. Dneska se podíváme na to, jak se minulý týden dařilo Andreji Babišovi. Inu, zle, nedobře. Zažil 3 pořádné maléry. Za prvé, vybouchnul ve volební debatě na CNN Prima News s Ivanem Bartošem, Marianem Jurečkou a Janem Hamáčkem. Jeho soupeři ho ani nemuseli zesměšňovat. Znemožnil se úplně. Za druhé, tým ANO zapomněl registrovat doménu s hlavním sloganem volební kampaně až do roztrhání těla. Tuhle doménu si pro sebe zabral koalice Spolu a rozjela zde pořádnou ostrou antikampaň. V ní si z Babiše střílí slogany typu budu vás okrádat až do roztrhání těla. Budu vám lhát až do roztrhání těla. Zadlužím vaše děti až do roztrhání těla. Za třetí, sám Babiš se opomněl připravit na to, že jeho syn ho možná bude chtít navštívit na volebním mítinku. Záběry Andreje Babiše mladšího, jak se snaží skrze ochranku prodrat k vlastnímu otci, který mu ani nepodá ruku, působí mrazivě. Ještě více vás zamrazí z cynismu, s nímž předseda ANO obvinuje vlastního syna z toho, že se proti němu spiknul s opozicí. A snaží se tento smutný příběh zneužít ve volební kampani. Ale úplně nejvíc zamrazí z jeho slov, že se začíná o syna bát. Já být Babiš mladší, asi bych se v téhle chvíli začal bát sám.